Podepiš to, jestli si ceníš svojí ženy. Neručím za to, co Zajíc udělá. Zajíc blafuje. Markétě by nikdy neublížil. No, tak jsme se To stali seš právě na omyl. vyděrači. Když člověku vezmeš jeho lásku, jeho dům a práci a málem ho pošleš na šibenici, milost od něj čekat nemůžeš. Takže ty mi osobně zaručíš, že budem moct odejít. Přísahám. Já... Tak, přijeli jsme na Talmberg a teď se vydáme za panem Nadlesním. Zkusíme se zeptat, jestli pro nás nemá nějaký quest. Protože pana Nadlesní má nějakou mladou ženu a ta mladá žena nechce být, nechce být jenom s panem Nadlesním. Tam se frčí tudydle, jo. A jsme tady. A jsme tady. Teď musíme akorát najít, kde je. Co to bylo? To jsem byl já. Zdravím. Pane Lovčí, máte pro mě práci? Jo, nějaká se najde vždycky. Nejseš náhodou ten skalický kluk? Rackův pobočník? To jsem já. Jo, viděl jsem tě tady po tom útoku na Skalici. Pane jo, takhle se dostat z Talmberku, to se nevidí. Je vidět, že se jen tak něčeho nezalekneš. Takže pro tebe mám úkol. Poslouchám. V poslední době máme v lesích pana Diviše problémy s pytláky. Všude nacházíme vykuchané vnitřnosti jelenů, anebo taky zaječí smyčky. Ale po těch parchantech ani stopy. Chceš, abych ty pytláky našel? Přesně tak. A cokoliv se dovíš, mi bude užitečný. Máš podezřelé? Těžko říct, ale podle té škody bych neřekl, že to jsou jen chataři, co si chtěli dát nedělní pečení. Zkusím o nich něco zjistit. Máš radu, kde začít? Určitě. Poptej se po vsi. Někdo musel něco vidět nebo slyšet, ne? Taky by nebylo na škodu poptat se v tom zájezdním hostinci, co stojí nedaleko Neuhofu. Prej tam podávají dobrou zvěřinu. A není jí málo. Dobrá. Přijdu sem, až se něco dovím. Díky za tvou pomoc. Naschledanou. Tak se jdem podívat po vesnici, zkusíme se poptat a pak zajedeme do té hospody na Mítince. A uvidíme, co zjistíme. Vyrážíme do vesnice. Jdeme vyšetřovat. Tady se zeptáme bábrdleté. To je ta jeho kumpanka. Pozdrav, pán Bůh. Chci se zeptat na pytláky, co tu poslední dobou řádí. Nezlob se, chlapče, ale jsou prostě věci, o kterých se tu nemluví. Zajdi si radši za Olenou popovídat. Ta bába vyžvaní i to, co dávno neví. Naschle. No tak to je dobrá stopa. Bába Olena vyžvaní všechno. Takže za chvilku u báby. Co se děje? Ale nic, co by se dělo? Jen jsem viděl pocestnýho a chtěl jsem si ukrátit čas. Chápu. Mohli bychom si spolu cvičně zabojovat. Trochu potrénovat. Dobře, proč ne? Konečně někdo. Ale doufám, že máš peníze. Jo, mám. Dobrá, tak jdem. Ja, by nebyl Jindřich, aby nepřijal nějakou výzvu. Pojď na rovinu trošku. Tak pojď sem. Tak to udělám já. Dobře. To jsem nechtěl. Pardon. No, tak... Pardon. No, dobrý. Nikdo mě asi neviděl. Tak jdem.
Dorazili jsme do hospody na Mítince. Teď se zkusíme podívat, kde tady nějaká ta bába Olena je. A pak se zeptáme tamhle našeho starého známého Ondřeje. Tady je Olena. Pozdrav pámu. Prý jsou tu v lesích pytláci. Kdyby pytláci, ale ten čarodějník Zajíc nám tu řádí. Však já tehdy říkala, že se vrátí a bude se mstít. No a podívejme, je to tady. Pověz mi o Janu Zajícovi. Ale to se semlelo před lety. Tehdy si sem přivandroval, nikdo ani pořádně neví odkaď. No, na hradě tvrdil, že je šlechtický synek a tak dostal úřad lovčího a Markétu slíbenou za ženu. Nikdo tehdy nemohl vědět, že je to čarodějník. A co Markéta? Ne, že bych byla nějaká drbna, ale ona Markéta byla za mlada celkem rajda. Nemohla se rozhodnout, který ho chce, jestli Zajíce nebo lovčího Mikuláše, tak to osud nakonec rozhodl za ní. Jak to? Co se stalo? No to byla tenkrát velká věc. To se tu totiž zastavil sám pan Jindřich ze Lipé. No a Zajíc zlámal vás jeho zbrojnošovi holejma rukama. Samozřejmě se na to přišlo. Ale to víš, čarodějníka někam zamykat, to je těžká věc. Takže jim ten satanáš v noci nakonec stejně frnknul. Aha, to je teda něco. Ví se, proč ho zabil? To nikdo neví. A nikdy se to už asi nedozvíme. Ale říká se, že byl plně v ďáblově moci. Stalo se to za úplňku. Že jo? Čaroděj? A jak se to pozná? No, v lese uměl lidem zmizet beze stopy, přímo před očima. A pak jsem taky slyšela, že mluvil se zvířatama. Ale nevím, co je na tom pravdy. To nezní moc přesvědčivě. To si ho totiž neviděl střílet. To bys koukal, co ten uměl trefit. Však se taky říkalo, že za to svý nadání upsal duši. Aha. Viděl ho u té vraždy někdo? Asi jo. Jinak by nikdy nepřišli na to, že to udělal, ne? To je pravda. Viděl tu toho Zajíce vůbec někdo? Připadá mi, že je tu spíš jako strašák na zlobivé děti. Jasně, že neviděl. On se totiž po lese pohybuje jako stín. Toho jen tak někdo nepolapí. Ale Kovářovic Běta slyšela rejdy, který provádí v lese. Rejdy? To znamená co? No čarodejný rejdy, úplně z pekla. Zajíc se sejde se svýma poskokama a hodujou na lesní mítině. Ráno se prej proměněj v krkavce a uletěj. Ale navíc se budeš muset zeptat Běty. Kdo ví, co ta viděla? Nebo co tam s nima dělala? Dobře, zeptám se. Komu se Zajíc mstí? Jak by ne, lovčímu Mikulášovi přece. Když Zajíc zmizel, zůstala Markéta Mikulášovi. A úřad lovčího taky schrán. Mikuláš na tom získal. Jak by ne, ten se vždycky uměl otáčet. No, už půjdu. Děkuju ti. Není zač. To já vždycky ráda podrbu, že jo? Bůh s tebou. No, dobře. Tak co na to Ondra? Hele, hostinskej, slyšel jsem, že tu máš občas zvěřinu. Myslíš Petra Zvěřinu od uhlířů? Ne, ten už sem nechodí. To je teda velká legrace. Dobře víš, jak to myslím. V tom případě nevím, o čem mluvíš. Nejsem tu, abych dělal potíže. Jen hledám práci, kde bych mohl, řekněme, uplatnit svý střelecký umění. Asi ti začínám rozumět. Skvěle. Ale než ti vůbec něco řeknu, tak si tě budu muset vyzkoušet. To víš, nemůžu kamarádům poslat v nějakýho klacka. Jasně. Co po mně chceš? V Řepčíně kousek odsaď slouží jeden čeledník, Jakub se jmenuje. A tenhle vykuk mě v kostkách obral o můj oblíbený korbel. A co já s tím? Kdybys mě nepřerušoval, dozvěděl by ses to. Každopádně, protože to je ješitnej mizera, nechce ho vrátit ani za peníze. Ale moc rád střílí z luku.
A jak asi chápeš, rád se sází. Rozumím. Když od něj vyhraju ten korbel a vrátím ho, budeš vědět. Že nejseš úplnej kokot. Přesně tak. A teď? Vazej. Mám žízeň a rád bych se zas napil ze svýho. No, tak se nám to dobře komplikuje. Takže místo toho, aby jsme vyslechli prostě tady bábu Holenu a Ondřeje, tak pojedeme ještě zase kdo ví kam. No, cápek, co má Ondřej korbel, tak sídlí tady v Neuhofu. Takže to tady zkusíme prosvištět, zkusíme ho někde najít. Jejda, mane. O, velká pardubická. Dobře, tak to objedem. Jsem se... Jaj, mě se sekl kůň za prdel. Ješkvanoho, tak doufám, že se nesvalí teda tady. Tak. Nedělá mu to dobře, no. Tak nic, tak tady počkej. A já si tam dojdu po sejch. Kde je? Tamhle. Tak, je to tenhle. Jacob, jo. Hámu pozdrav. Prý si na Ondřejovi vyhrál jeho korbel. To víš, štěstí ve hře. Proč tě to zajímá? Ten korbel se mi líbí. Tak jsem si myslel, že bys mohl to svý štěstí vyzkoušet proti mně. Co navrhuješ? Prý seš nejlepší střelec tady v okolí, ale já nevím. Co takhle to dokázat? Nejlepší nevím, ale na tebe to bude určitě stačit. Dobře, já teda vsadím korbel a ty pár grošů. Bereš? Tak jo, pojďme. Tak pojď za mnou. Ty jsi ale hrozný netrefil. Ty jsi ale hrozný netrefil. Ty jsi ale hrozný netrefil. Tak, já myslím, že jsem vyhrál korbel. No jo, vyhrál jsem korbel, dobrý. Tak. Protože bychom ho rozhodně jako, to by se nám jako nepodařilo. Koník se naštěstí odseknul už. Tak, vrátíme se za Ondřejem. No, slunce už se nám kloní k západu. Mám tady ten korbel. Vida, tak asi nejseš úplně k ničemu. Lukeš bude rád, že mu posílám šikovný lidi. Hádám, že Lukeš je ten tvůj kamarád Pytlák. Pytlák, takový nehezký slovo. Tak bych mu neříkal, spíše to... chlap, který se nebojí příležitosti. Aha. A kde tohohle nebojácnýho chlapa najdu? Bydlí nahoře na kopci severně od hradu, v takový malý chalupě. A jestli se za ním chystáš, tak nezapomeň říct, že jdeš ode mě. Nezapomenu. Díky. Já děkuju. Už se těším, až se zase napiju ze svýho. No a my teda zase vyrazíme za nějakým dalším černým. Tak, dorazili jsme k chaloupce, kde by měl bydlet ten černý Lukeš. Musíme prvně najít, kde zase je. Já se tady válí jak zvíře v lese. Spí tady jak mrcha skrčená. Poslal mě krčmář Ondřej. Prý máš práci pro ty, co to umí s lukem. Vážně? No ale to já nevím, jestli se ti dá věřit. Jak ti to mám dokázat? Tak mi pověz, proč by ses k nám vlastně chtěl přidat. Prý si vydělám slušný prachy. Jo, to jsem si taky dřív myslel, jenže tady je to trochu jiný. Proč? Poznáš sám. Musím si tě nejdřív prověřit, jestli seš vůbec co k čemu. Poslouchám.
Pro začátek potřebuju vědět, že se vyznáš v lese a dokážeš vůbec něco skolit. Přines mi jelení paroží. Snadný. No, dobře. Tak, jelení paroží buď najdeme v lese, a nebo u mistra Mikuláše v truhle, kterou jsme si odemkli, tak uvidíme, jestli si ji už zase zamkl. Jo, a po cestě bychom se mohli stavit ještě tady za tou druhou bábrdlí, která taky něco by měla vědět o pytlácích, tak uvidíme, co nám poví. Jo, radši si rozsvítíme, aby nás tady zase... Aby nám... ona je tady. Ťuk, ťuk. Je tu někdo? Ježkovanou, fuj běto. Teta, běta. Teta, běta. Ona s námi nechce mluvit. Co bude? Tak co bude, no, tak... Hej. Pozdrav, pánbu. Chtěl bych se zeptat na ty pytláky. No povídej. Prý si viděla v lese nějaký rejdy. Ano, to je pravda. Co se tam dělo? Bylo to už po setmění, to si pamatuju. Šla jsem nad hradem kolem mítiny a vidím, že tam má někdo kolem rozdělený oheň a tančej tam a zpívají tam lidi. A zněla odtamtud píšťala. Jo, to bych zapomněla. Vonilo odtamtať maso. Vypadalo to jako nějaká veselice, ale bála jsem se, že to jsou nějaký čarodějnice, tak jsem šla radějc pryč. Poznala jsi tam někoho? Třeba z vesnice? Ne, jak říkám, byla už tma. Míhaly se tam akorát všude kolem stíny. Nějaké známé hlasy? Ne, kde pak. Ale slyšela jsem dívčí smích. Třeskot pohárů a někde tam hrála píšťala. Znělo to prostě jako hostina. Kde je ta mítina? Kousek severně od hradu. Vede tam cesta kolem dřevorubeckého tábora. Dík. Co si myslíš o těch pytlácích, co tu jsou? To je jasný, ne? Vrátil se Jan Zajíc. A aby tý hanby pro Mikuláše nebylo málo, tak mu hrozí, že ty parohy nebude mít pověšený jenom na baráku, jestli mi rozumíš. Jeho žena ho podvádí. Řekněme, že může mít nutkání. Stává se to i v lepších rodinách. Jak to bylo se Zajícem a Markétou? Bylo to složitý. On jí chtěl. Ona jeho teda asi taky. Nebo alespoň chvíli. Pak si ale namluvila Mikuláše a teď tvrdí, že Zajíce si vlastně nikdy vzít nechtěla. Jak to bylo se Zajícem a Lovčím? Jo, ty dva se nesnášeli od první chvíle, co jsem Zajíc přišel. A pak, když se do toho přimotala i Markéta, byla to hrůza. Myslíš, že to Zajíc udělal? To už je dneska těžko zjišťovat. Mně to přišlo celý zvláštní. Zajíc nebyl nikdy horká hlava, ale zase nikdo ho tu pořádně neznal. A Markéta, ta z toho byla celá špatná. Nikdy se o tom nechtěla bavit. Jsi první, kdo si je jistý jeho návratem. Zatím to byly jen mlhavý zvěsti. Jistá? To bych rozhodně neřekla. Zní to líp, než že zatím stojí někdo neznámej. Zajíc je tak trochu místní legenda, ale nakonec to mohl udělat kdokoliv. Předtím si mluvila docela jinak. Sejde na tom? Proč to vlastně chceš tak moc vědět? Do toho ti nic není. No, ale pomáhám Mikulášovi s bandou pytláků. Aha, to jsem nevěděla. Teď už to víš. A taky víš, že bys neměla nic zapírat. Tak, jak je to s tím Zajícem? Dobře, řeknu ti, co vím, ale nesmíš to říct Mikulášovi. To se uvidí. Musím mu říct, co jsem zjistil. Takže mluv. Ono se to týká Markéty, jeho ženy. Tak kvůli ní to prosím tě neříkej. Pokračuj. Dobře, vím, že tady Zajíc je, protože se mi Markéta přiznala. K čemu? Že si na ní prej počíhal v lese a mluvili spolu. Teda, k tomu se mi přiznala. Kdo ví, co dalšího ještě dělali. A co říkali? Jo, tak to už nevím. Ale kdyby to věděl Mikuláš, tak ji zabije. Seš si jistá, že to není vtip? Kde pak? O takových věcech by Markéta nežertovala. To stačí. Dík. No, vidíme další poznatky o Zajícovi. Takže už nezbývá nic jiného,
Markéto, kam jdeš? Pozdrav, pán Bůh. Rád bych se zeptal na Jana Zajíce. Nezlob se, ale o tom se opravdu bavit nechci. Podívej, vždycky, když se zeptám na Zajíce, lidi pokaždé mluví o tobě. Ale já přece... Chceš říct, že za nic nemůžeš? Tomu bych i věřil, ale vím, že něco víš. Musíš mi to říct. Dobře, to máš pravdu. A co bys chtěl o Zajícovi vědět? Jak to tenkrát mezi váma bylo? Jasně, že nijak. Zajíc ohromil mýho tátu svým původem. Mně se ale protivil a nechtěla jsem si ho vzít. A pak už to bylo jedno, protože utek. Ty jsi ho nechtěla? Slyšel jsem lecos, tak se ptám. To tak na vsi bejvá. Lidi říkají různý věci. Ale jen tím chtějí ublížit Mikulášovi. O čem si tehdy se Zajícem v lese mluvila? Koukám, že Běta si pustila pusu na špacír. Nezlob se na ní. Musel jsem to z ní dost páčit. A teď mluv. Ach jo. No, Zajíc se v tom vyhnanství snad úplně zbláznil. Vyrukoval na mě s tím, že si mě odvede, že mě pořád miluje a tak. A co ty? Co myslíš? Já byla v šoku, ani křičet jsem nemohla. Nic víc neřek? Řekl, že až si to rozmyslím, mám pověsit na barák věnec pomněnek a počkat na místě, kam jsme spolu chodívali. Což se rozhodně nestane. Kde přesně si ho viděla? To kdybych věděla. Přišlo mi, jako kdybych blouznila. Málem jsem ani netrefila z lesa ven. A stejně by ti to k ničemu nebylo. Zajíc chodí po lese jako duch. Zná tu naspaměť každej posranej kořen. Potřebuju, abys ten věnec pověsila. Ale já s ním nikam jít nechci. Však ty nepůjdeš. Řekni, kde je to vaše tajný místečko. Cestou na Úžice. Potkávali jsme se u takového velkého buku kdysi. Je tam krásný výhled. A hned vedle stojí boží muka. Kdy tam na tebe bude čekat? Za svítání. Co chceš se Zajícem udělat? To neřeš. Důležitý je, že se to vyřeší. O to přece jde, ne? Nejspíš jo. No dobře, tak já ho tam pověsím. Hodně štěstí. No krásný. Tak jsme dokázali vypátrat teda něco dalšího o Zajícovi a zítra za svítání se s ním asi zřejmě možná uvidíme. Teda záleží na tom, jestli tam tady Bětka pověsí ten věnec a jestli ho Zajda stihne do té doby najít. Tak, my se pojedeme podívat za Zajícem, nebo na tu mítinku, tady ještě pozdravíme Gertrudu, tyjo, ta tady furt sedí u kafe, nebo co to tam žmoulá v hrníčku. Akorát si tady rozsvítím, protože tady je vážně hodně velká tma, tak aby jsme fakt nikde tady neschrastili. Myslím si, že jsem to jakože našel. Kosti. Prozkoumej mítinku, tak já zkoumám. Zkoumity. Kde se odehrávaly raidy. Jako... To není... Pozor, Jeriku, nebo tam padneš. Aha, a co jsme vyzkoumali? To bylo celé, jo? Tak moc pěkný. Je půlnoc, takže zajedeme za Gertrudou. Zkusím se mrknout, jestli tam nemá někde nějakou postýlku, kam bych mohl hlavu nebo nějaký další součástky složit. Co? Nepustíš mě? Tak asi ne, no. Uhni! Jeriku. Jaj, tak nemá, no. No nic, tak si tady sednem a přečtem si nějakou literaturu kvalitní. Přečtem si krásy vyvrhování, protože máme získávat ty trofeje, tak... Tak, přečetli jsme kvalitní literaturu, dosáhli jsme nového perku.
No, takže už jsme všechno přečetli. A teďka počkáme do rána. Tak, zadek trošku otlačený. Je ráno, za chvilku bude teda. Koukneme, jestli tady bába nemá někde nějaký fazole. Tyjo, nemá, tak co baští. Bylinky. Bez tak někde nějaký kořínky. Nemá. Nevadí. My vsedneme na svýho šemíka a vyrazíme směrem k místu, kde by se snad měl pohybovat mistr Zajda. Tak. Já bych řekl, že to bude tady, protože velký buk je tady. Hádám, že Mikuláš se k nám nepřidá. A co ty seš zač? Čekal jsi Markétu, co? Takovej prostáček už naštěstí nejsem. Doufal jsem, že vylákám Mikuláše. Ale přejdeme k věci. Kdo jsi a co tady děláš? Jsem Jindřich a dělám pro lovčího. Takže mě jdeš zatknout? Ano. Tak mě prosím tě nejdřív vyslechni. Proč bych měl poslouchat? Protože jestli chceš být na straně práva, tak máš toho nesprávnýho. To by mohl říct každý. A přesně z toho důvodu by se měl obviněnej vyslechnout. A co řekneš? Že jsem nevinnej? To bych si nedovolil. Vytlačil jsem na Divišově panství a za to přijmu spravedlivý trest. Ale zločin, za který jsem málem skončil na šibenici, jsem nespáchal. Slyšel jsem lecos o tvým zločinu. Chápu. Lukeš mi říkal, co se po vsi povídá. A jak to bylo? Je to dlouhý příběh. Jen povídej. Dobrá, ale abys to dobře pochopil, musím začít od začátku. Narodil jsem se jako Jan Zajíc ze Záluží, první syn Zdeňka ze Záluží. Můj rod poněkud nešťastně schudnul. A já jsem se stal mistrem lovčím na Talmberku. Z lovčího pytlákem. Jasně. To je docela změna. Mikuláš mi nedal na výběr. Jak to bylo s Mikulášem? Byl jsem křivě obviněný z vraždy. Talmberg tehdy navštívil pan Jindřich z Lipé. A ráno po hostině byl jeden z jeho mužů nalezen mrtev. A to neměli žádný důkazy? No to právě měli. Na té hostině jsem se s tím zbrojnošem dal do křížku. Proč jste se rvali? Za úpadkem rodu Zajíců ze Záluží stáli právě páni z Lipé. A tenhle chlápek mi to neváhal dost neurvale připomenout. A co pak? Mikuláš začal tahat za nitky. Několik lidí mi pak dosvědčilo, že mě viděli s tím chlapem později v noci. Proč by to dělal? Chtěl se mě zbavit. Oba jsme byli zamilovaní do stejné holky a dneska je Markéta jeho žena. Tehdy to ale vůbec nevypadalo, že by ji měl získat on. Já byl lovčí a měl jsem původ. A Mikuláš byl proti mně nicka. A její otec to měl jasno. Kdo toho chlapa zabil? Ne, našli ho v příkopu se zlámaným vazem. Takže si to klidně mohl udělat sám. To nikoho nenapadlo? Napadlo, ale nějaký lidi dosvědčili, že nás viděli, jak se přímo na mostku hádáme. A to byla samozřejmě Mikulášova práce. Co na to Markéta? Byl jsem za hlupáka. Ona měla oči jen pro Mikuláše a já to tehdy neviděl. Nakonec mě mohla i zachránit. Jak? Mohla říct pravdu. Po hostině jsem byl s ní. Ale když se jí ptali, tak řekla, že mě ten večer neviděla. Jak jsi utekl? Co tě vede k tomu, že jsem se z toho dostal? Hlavu máš na krku, takže to nedopadlo tak zle. Naživu jsem, ale moje jméno a jméno Zajíců je vláčeno špínou. Pro mě je to horší než rozsudek, který mě čekal. Tak dobře. Ale utíct se ti povedlo. No, naštěstí se mi podařilo uprchnout z hradního žaláře. Zajímavý příběh. Na nudu si stěžovat nemůžu. Otázka je, jestli mi někdo uvěří. I kdybych ti věřil, nemáš důkazy. Stalo se to hrozně dávno. Já vím, ale kdybych nevěřil ve svou vlastní nevinu, tak bych musel být úplnej blázen. Proč? No, kdybych to tehdy udělal, tak přece nebudu riskovat návrat do Čech. Mohl jsem v klidu umřít jako bohatý chlapík v žoldu Jagelonců.
Jenom blázen by se sem vracel. Mikuláš ti sebral všechno, nehledě na vinu nebo nevinu. Myslím, že důvodů k pomstě máš víc než dost. Já nejsem jako on. Každopádně máš pravdu, důkazy o svojí nevině nemám. Jediný, co ti můžu dát, je moje slovo. Něco tak bláznivýho jsem už dlouho neslyšel. Tak to mě nepřekvapuje. Ale něco mi říká, že mluvíš pravdu, Jane Zajíci. Díky. A jestli mi chceš pomoct, přijď ke staré štole v Brodském lese. Přijdu. Mám plán, ale potřebuju pomoct. No dobře, to se nám to zajímavě zkomplikovalo. Tady v křoví jsme se pobavili se Zajdou. Setkej se se Zajícem u štoly. Teď jsme se setkali, ne? Tak... No dobrá. Tak, dorazili jsme ke štole a já tady asi budu muset počkat. Protože Zajíc tady jako není, no. Jo, tady se courá. No, pohoda, nechváte, já už tady čekám. V klidu. Žádný nervy. Kam jdeš, domů? Tak, co chystáš? Je to jednoduchý, donutím Mikuláše k doznání. Jak to chceš jako udělat? Prostě, nechám ho to podepsat. Nechal jsem si u kněze v Janovicích vystavit list. Ke všemu se v něm doznává. Stačí, aby ho Mikuláš podepsal. Jak ho k tomu chceš donutit? Nebude mít na výběr, nebo lépe řečeno bude. Buď si vybere Markétu, nebo úřad lovčího. Začínám se ztrácet. Je to prostý. Uneseme Markétu. Teda ty uneseš Markétu, zatímco já odlákám Mikuláše. Jestli ji bude chtít ještě někdy vidět, nebude mít na výběr. Únos? Tím jen těžko očistíš svý jméno. Ne, tak se podívej kolem sebe, Jindro. Zikmund unesl Václava, svýho vlastního bratra. A Divíše zase unesl Medek z Valdeka. Dobře, ale Zikmund i Medek unesli ty, se kterýma chtěli jednat. Ty chceš unést něčí ženu, která za nic nemůže. No a co? Nezapomínej, že já to na rozdíl od nich nedělám kvůli penězům nebo moci, ale kvůli svý cti. A když už si zmínil Markétu, tak ta rozhodně není nevinná. I kvůli ní jsem málem visel. Ale to doznání je pořád jen popsaný cár papíru. Co s ním bude dál? Ten cár papíru je pro pana Diviše a hlavně pro zemský soud. My budeme k Mikulášovi velkorysí a necháme ho se v klidu vytratit, než to doznání doručíme na Talmberg. Tak očistíš svý jméno a Mikuláš zmizí. Doufejme. Co mám teda dělat? Prvně bych potřeboval Mikulášovi štípnout lovecký roh. Pověřil jsem tím Lukeše, ale nic mi zatím nepřinesl. V tom zmatku jsem na to trochu zapomněl. Roh mám já. Aha, no vidíš. No tak to máme o starost míň. Jsem si jistý, že Mikuláš na dálku pozná jeho zvuk. Za svítání ho vylákám z hájenky. A já mu mám mezi tím unést ženu? Úplně nejlepší by samozřejmě bylo, kdyby s tebou šla dobrovolně. Ale pokud to nepůjde, taky jsem dovleč. Já nevím. Budou z toho trable. Proto taky posílám tebe. Věřím ti. Markétě se rozhodně nesmí nic stát. Až ji lapneš, přiveti sem. Pak se poradíme, co dál. Dobře. A teď se běž prospat. Za pár hodin svítá. No, prospat to bude těžký, protože tady jako není moc kde. Navíc my musíme dojet mezi tím k hájence, což taky není za rohem, takže vydáme se na cestu. A když tak prostě na svítání počkáme u hájenky, akorát bych možná neměl svištět tak rychle, protože tady přece, když to tady jako netrefím, tak asi schrastím z nějaký skály a nedopadlo by to dobře s únosem. Tak, dorazili jsme k hájence, kde máme teda vyčkat na svítání. Ale předtím ještě tady slupneme nějaký fazole, aby jsme byli aspoň nadlábnutí. Chtěl by to vědět, kde Markéta spinká.
Sakra. Hej! Kula. No. Já tam nebyl. Pryč. Dobrý. Jsme v klidu. Jo. Tady nemáš co dělat. Kdo to je? Co to dělá? Sakra, to se nám to komplikuje trošku. Co to bylo za zvuk? Co tady děláš? Okamžitě zmiz, nebo si tě podám. Jsi mě podej, ale kde seš? Řídkové tesaři. Já jsem stál v tobě, promiň. Život má říz, když jsou chlapi v sobě. Hej ty, stát! No nic, nedá se nic dělat. Utečem. Pojďtem. Promiň. Hele, věneček. Tak Marč nelhala, ten pověsila. Už vaří holka jedna. A hele. Zrovna Miky někam běží, ale blbý je, že někam běží Markéta, no to se bude blbě unášet, když zrovna. No tak zatím. Pardon. Školácká chyba. Tak to je super. Kam běželi blázni? Haló? Kam letíte? Uhněte. Hej, honička tady. Tamhle, pane bože, je tam mrtvola. Kde? A jo, to zřejmě bude to, jak jsem by to vám vytvořil já, no. Proboha, tamhle je mrtvola. A tam ne, ta je už daleko. Na to už se vykašli. Markéto, já bych s tebou potřeboval mluvit. Kdybys přestala utíkat, jak blázen furt. Ty netoč se ke mně zády. Co tady sakra děláš? Okamžitě vypadni, nebo začnu křičet. Máme tvého muže. No to asi těžko, když se běžel okolo. Posluš si, ale nemysli si, že tě někdo zachrání. Co? Proč? Ten kluk venku už nikomu nepomůže. Dobrá, půjdu s tebou. Hlavně mi prosím neubližuj. To nemám v úmyslu. Chci se ještě zeptat. Tak se ptej. Proč jsi tehdy neřekla pravdu? Zajíc byl po hostině s tebou. Já jsem si ho nikdy nechtěla vzít. Ale otec si postavil hlavu. Zajíc byl urozený pán a něco znamenal. Tohle byla jediná možnost, jak se ho zbavit. I za cenu toho, že umře? Kdybych si ho vzala, tak bych z toho zase umřela já. Milovala jsem Mikuláše. Nikoho jiného jsem nechtěla. Tomu snad rozumíš, ne? Ano, chápu. Ty víš, kdo to tehdy udělal? Ne? A mám takovej pocit, že se to nikdy ani nezjistilo. Když Zajíc utek, nikdo už to neřešil. Pojď, jdeme. Dobrá práce, Jindro. Teď musíme rychle jednat a pustit se do Mikuláše. V pohodě? Nemám z toho dobrý pocit, ale bylo to nutné. Věř mi, že mě to taky moc netěší. Ale jiná cesta není. Vezmeš to do známí. Zajdeš za Mikulášem a donutíš ho to podepsat. Teprve pak mu řekneš, kde je Markéta. Co když odmítne? Musíš ho prostě donutit. Jinak to nepůjde. Co když mě napadne? No braň se, samozřejmě. Ale jestli ho zvládneš pokořit soubojí, jenom dobře. Ale nesmí se mu nic stát, na to pamatuj. Dobře.
Snad na to nedojde. Jdu na to. Tady je listina. A nezapomeň mu říct, že až ji podepíše, měl by vypadnout dřív, než ji odnesem na hrad. Kde tě najdu? Budu na tebe čekat na mítině. A pospěš. Nechce se mi tady tu chuděru nechávat zbytečně dlouho. Rozumím. Ta se tady holka chilluje na zemi. Byla hodná, ona se mnou šla jen tak, byla uprostřed Talmberka, takže stačilo jenom písknout a seběhli by se na mě stráže z celého Talmberka, ale to jí zřejmě nedopadlo, jo. A ještě říkat jako máme tvého muže, když zrovna Ausgerechnet běžel okolo nás, no tak to je jako... Tak, teď už se tady bude daleko lépe svištět. Jdeme to tudyhle trošku s kratkou, která je sice delší, ale zase o to horší. Hop, kam jsem to zase... Já jsem padl srdce do řiti málem. Tam jsem to zase zapad. No krásný. Pěkně. Pojď, přestaň se tady mazlit se srnkama. Aha. Jo, dobrý. Jo, dobrý. Vyhákli jsme se z toho. Aha, další. Další panáček. Jak můžu... Co Aha. sakra bylo? Nevím. Ztratil jsi něco? Ne. Tak, snad nás nikdo neviděl. Nenápadný jak prase. Neviděl jsi moji ženu Markétu? Určitě se jí něco stalo. Nikde ji nemůžu najít. Ano, viděl. Tak mluv, kde je? Jan Zajíc ji drží v zajetí. Jak to víš? To je jedno. Teď poslouchej. Ty svině skurvená, okamžitě mi řekni, kde je, nebo se neznám. Jen si vyhrožuj, ale jestli chceš svou ženu zpátky, tak se koukej uklidnit. Kde je? Mluv! Hele, ne tak rychle, něco za něco, jo? Podepiš tady tu listinu a řeknu ti, co chceš vědět. Já, Nikolas Anděl, se doznávám, že jsem spiknutí proti dobrému panu Janu Zajícovi a trest spravedlivý. Cože? Ty ses asi dočista zbláznil! Nikdy! Podepiš to, jestli si ceníš svojí ženy. Neručím za to, co Zajíc udělá. Zajíc blafuje. Markétě by nikdy neublížil. To seš na omylu. Když člověku vezmeš jeho lásku, jeho dům a práci a málem ho pošleš na šibenici, milost od něj čekat nemůžeš. Takže ty mi osobně zaručíš, že budem moct odejít. Přísahám. Já ani Zajíc vám nebudeme bránit. Dobře. Teď mi řekni, kde je moje žena. Kousek jižně odsud je opuštěná štola. Markéta je tam, živá a zdravá. Tak to doufám. No, tak jsme se stali právě vyděrači. A teď vzhůru za Zajícem musíme máknout, aby jsme tam byli dřív než Miky. Tak, Markéta si tady furt chilluje na zemi pěkně. U vyhaslého ohníčku. Jo, koukáš. Tak co? Máš to? Mám to. Podepsal. Dobrovolně? Jo, víceméně. Výborně. Jsem rád, že to šlo bez násilí. A co teď? Půjdeš s tím lejstrem na Talmberg? Půjdeme spolu. Potřebuju tě jako svědka. Léta jsem tu nebyl a nemyslím, že by mi tu historku jen tak uvěřili. Doufám, že ti věřit budou, jinak si jdeme pro oprátku. Neboj. Divíš si snad vzpomene, že jsme bývali přátelé. Připraven?
Jane Zajíci, nečekal jsem, že tě ještě někdy uvidím. Bůh tomu chtěl, že jsem se navrátil. Doufám, že víš, že pan Jindřich z Lipé svůj rozsudek nikdy neodvolá. Mám povinnost tě zatknout a předat zemskému soudu. Budíš. A přečti si tohle. Jindra je můj svědek, že tu listinu podepsal tvůj mistr lovčí Mikuláš. Snad to změní jejich názor. Mohlo. Mrzí mě to, Jane. Já ti vždy věřil, ale tvá vina se zdála být prokázána nezvratně. Mikuláš byl velmi důsledný. No, jeho doznání ovšem mluví jasně. Hejtmane? Ano, pane. Nechte zatknout mistra lovčího. To nebude třeba. Asi už ho nenajdete. Rozumím. Tak, co teď ale s tebou? Pytláctví a únos ženy mistra lovčího, to není jen tak. Vím. Nemůžu zůstat. Stačí, že bude moje jméno očištěno. Nechám ti vystavit list, který tě doporučí na hrad Veliš do služby panu Čeňkovi. Děkuji ti. Ale jestli Mikuláš uprchl a tebe posíláme na Veliš, tak kdo nám tady bude dělat mistra lovčího? O někom bych věděl. Jindřich pomáhal mi usvědčit Mikuláše. A není to vůbec špatný lovec. Opravdu? No, co ty na to, mladíku? Bude mi ctí, pane. Dobře, dobře. Tímto tě tedy jmenuji mistrem lovčím na hradě Talmberku. Můj komoří ti poví více o tvých nových povinnostech. Hodně štěstí. Díky, Jindro. Bez tebe bych to nikdy nezvládl. Dálí Bůh, ještě se uvidíme. Tak jsme dokončili quest, který se týkal Jana Zajíce. Odjíždí na hrad Velíš k panu Čeňkovi z Wartenberka. Ale my se vypravíme za panem Ptáčkem, který tam čeká u Neuhofu a čeká, až spolu vyrazíme na hrad Trosky. Abychom mohli doručit poselství. Ale ještě dřív, než jsem vyrazil za panem Ptáčkem, chtěl jsem si na Neuhofu odpočinout, abych byl čerstvý na tu dlouhou cestu. Ale nebylo mi dopřáno klidu. To snad není pravda. Je to snad tvý lůžko, že v něm spíš? Mazej! Tady nemůže přespávat každej. Takže koukej vypadnout. Taťko, tak nebyť zlej, prostě, tak já si lehnu sem, no. Schovej ji, tady je to zakázaný. Hele, my zítra jedeme s panem Ptáčkem Tady nemůže přespávat každej. doručovat ten dopis, vypadnout. tak mě nech vyspat. Běž si taky lehnout a nebyť prostě kyselej, ne? Hele, mladý. Tak já nevím, tak kam mám jít. Tak já jdu sem, no. Ne, tady se musím sednout. Tady se nemůžu lehnout. Tady Mařenka akorát spí. Tak, kam šel? No, nic, nevadí. Necháme ho. Hele, co si to dovoluješ spát v cizí posteli? Koukej, odsaď hned vypadnout, nebo zavolám stráže. Ne, promiň, já jsem si tady přišel jen bucnout. Vy jste teda oba dva stejný, tyjo. První mě fotřík probudí, teď mě tady zase ta bábrdle tady šikanuje a vyhazuje. No nic. Jdu pryč, když mě tu nechcete. Nevadí, ale aspoň jsme se prospali. A teď zkusíme najít pana Ptáčka.
abychom mohli vyrazit na hrad Trosky. A 4. února, což je zanedlouho, budeme pokračovat na hradě Trosky, kde se potom spolu zase uvidíme v druhém díle Kingdom Come Deliverance. Jestli teda ho najdu, pěkně nám na to teda prší. Zdá se, že ho tady máme, pana ptáka. No, tak jdem na to. Můžeme vyrazit? Jseš připravený? Jasně. Konečně vytáhnu paty a podívám se do světa. Přesně. Tak jdeme na to. Konečně mám pocit, že děláme něco, co má smysl. Pomáháme zachránit král. Místo záchrany královského Ochmelky bych chtěl najít toho parchanta, co mi zabil rodiče. Dostat zpátky meč a vykuchat ho s ním. Hlavu vzhůru, Indro. Mám takovej pocit, že na to taky dojde. A nebude to dlouho trvat. Jedeme, pánové! Audentes fortuna juvat! Audentes fortuna juvat!